Koronavirová infekce bohužel stále není zcela na ústupu. V Česku i nadále přibývají další nemocní. Nově potvrzené případy nákazy uzavřely multioborovou jednotku intenzivní péče v Uhersko-Hradišťské nemocnici. Zastavil se také příjem pacientů na interní jednotce intenzivní péče. V tuto chvíli je pozitivně testovaných 9 zaměstnanců nemocnice a 2 pacienti, s tím, že zaměstnanci i pacient souvisí s multioborovou pooperační jednotkou intenzivní péče. Druhý z pacientů je na oddělení ARO a s tímto případem nesouvisí. I hned po testech přijala nemocnice všechna nezbytná opatření a testuje pacienty i personál. Jak se infekce do nemocnice dostala, není prozatím známé. Zdravotnické zařízení spolupracuje s krajskou hygienickou stanicí a trasuje a testuje další případné kontakty. Další provoz nemocnice běží standardně, a to včetně operačního programu. Ne každý pacient po operaci potřebuje intenzivní péči. U některých pacientů stačí, aby byli monitorováni na dospávacím lůžku a potom bez komplikací přeloženi na standardní oddělení. Nicméně u pacientů, kteří jdou k operaci a je předpoklad, že budou potřebovat intenzivní péči, tak tito už jsou primárně směřováni do krajské nemocnice ve Zlíně a také do Kroměříž. Onemocnění COVID-19 se prokázalo u jednoho z pacientů, který byl na multioborové jednotce intenzivní péče hospitalizovaný po operaci nohy. Pacient je v dobrém stavu, stejně jako 9 nakažených zaměstnanců nemocnice v domácí karanténě. V té je z preventivních důvodů celé pracoviště, tedy 30 pracovníků. Zrekonstruovaná a zároveň nová čistička odpadních vod vyrostla na vodní nádrži Slapy. Čistička stojí jen o pár metrů dál než původní, která tu sloužila od 60. let. Už nesplňovala parametry a všechny ty limity, které jsou v současné době nastavené. A proto jsme se rozhodli asi zhruba před 3-4 lety s projektem rekonstrukce čistírny. Pak samozřejmě jsme žádali o dotaci, který jsme byli teda úspěšný a mohlo se začít stavět. Nová čistička má dostatečnou kapacitu, aby zvládla v budoucnu i napojení další části obce. Má kapacitně, už jsme počítali s tím, že v budoucnu napojíme i horní část Rabině, kde je vlastně jakoby největší osídlenost chatama i domama. Na rekonstrukci se finančně podílel i Středočeský kraj. Ten přispěl částkou kolem 260 tisíc korun. Není to moc, ale věřím, že to byla částka, kterou tady obec potřebovala k dodělání té čističky. Podpořili jsme to z fondu podpory infrastruktury a připojili jsme se tak vlastně k ministerstvu zemědělství, které financovalo tuhle akci valnou měrou. Celkem se náklady vyšplhaly na necelých 11 milionů korun. Do budoucna obec plánuje také rozšíření místní kanalizace. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Důvod, pro který se město Ústí nad Orlicí rozhodlo pro tento krok, je čistě prozaický. Reagovalo na zájem obyvatel města Ústí nad Orlicí, kdy si nechalo zpracovat průzkum využitelnosti první linky a na základě zjištěných údajů se rozhodlo realizovat druhou linku městské hromadné dopravy. To, že zavedení městské hromadné dopravy v září 2017 byl ze strany radnice trefou do černého, potvrzují i sami cestující. Jsem spokojená s MHDčkem a využívám to hodně často do města na nákupy a k lékaři a tak. My jezdíme občas na nákup a k babice do města, tady od Saské Hradčice, protože pěšky to je z ruky trošku. Na nákup si zajedu hnedka zpátky, mě to vyhovuje. A těší se hlavně ti z vás, kteří jsou na jejím provozu doslova závislí. Vzhledem k tomu, že nemám auto, tak jsem odkázán na hromadnou dopravu a jak ta městská hromadná doprava, tak i autobusy, které jezdí na větší vzdálenost, mi vyhovují, kombinuju to. Skutečnost, že stávající linka je mezi lidmi oblíbená, nám potvrdil i jeden z řidičů. Využívaná je, řekl bych, na 100%, protože pokud jezdí lidi nebo děti do škol, tak to je 100%, to se sem kolikrát ani nevejdou. Jo, a jinak dospělí lidi, ty jsou rádi, že to funguje. Cestující nicméně volají také po jejím posílení a tím i ke zkrácení časových intervalů dojezdů autobusu. Asi to je dobře, že bude víc spojů a že člověk nebude muset, protože já když jedu s tímhle třeba z Ústí, tak si udělám okruh po městě do Hilvát na Duklu a pak to teprve jde do Kerhetice. Já ji využívám, ale je to takový dlouhý, protože objíždíme celé město, než se dostaneme
tady odsaď třeba, já nevím, na náměstí, nebo teda na autobusový, že jo? Oni si stěžujou, že furt jezdíme jedním směrem dopoledne, druhým směrem odpoledne. Takhle oni budou moct kdykoliv dopoledne sjet nakoupit třeba a během půl hodiny, hodiny zase můžou jet zpátky tím druhým. Takzvaná druhá linka by měla v podstatě kopírovat stávající linku první. Autobusy by měly vyjíždět častěji, tím by mělo dojít k úspoře času cestujících. Její zavedení zároveň přispěje k posílení některých spojů. V oblasti Dukla nákupní centrum, kde vycházíme vstříc starším obyvatelům, tak aby si mohli zajistit základní životní podmínky. Zhruba bude navýšeno o nějakých 23 spojů. Financování jejího provozu jde pouze z městské pokladny. Máme v rozpočtu města do konce roku 2020 na druhou linku vyčleněno zhruba 800 tisíc korun a počítáme i s částkou pro rok 2021. Město samozřejmě bude vyhodnocovat využitelnost této druhé linky a na základě toho se bude rozhodovat v případě úpravy některých spojů. Provozovatel se nemění, bude jim společnost ČSAD Ústí nad Orlicí. Ta pro cestující připravuje i jednu novinku. Na linku bude použít nový autobus, který bude stejný, jako je v současné době nasazený, je to typ Prošero. Autobus se vyrábí na Slovensku a hotov by měl být v průběhu srpna. Nový autobus má kapacitu 24 sedících cestujících plus 10 stojících cestujících. Je plně klimatizovaný, je vybaven nájezdovou plošinou pro cestujícího na invalidním vozíku. Otázkou zatím zůstává samotný vzhled vozidla, který, jak nám bylo prozrazeno, by měl být odlišný od toho stávajícího. K dispozici je několik variant řešení, nicméně na jeho definitivní podobu si budeme muset ještě chvilku počkat. Vsetínský senior. Aktivita, kterou organizuje pro své dříve narozené občany město Vsetín, nabídne program i v letních měsících. Akce se zaměřením na tuto skupinu začaly už v minulém roce. Zastavila je však pandemie koronaviru. Teď se ale vše vrací do běžných kolejí. V podstatě jsme to zahájili oficiálně koncertem Kamily Poloniové v minulém týdnu v parku, kdy opět zase jsme obnovili tu činnost a připravujeme i na prázdniny aktivity pro seniory a jednou z nich je právě příští týden v úterý trénink paměti s paní Helenou Gajduškovou. Trénink se uskuteční v úterý 14. července od 14 hodin v klubovně domu DPS na Rybníkách. Je to klubovna, která je otevřená nejenom seniorům, ale i dalším aktivitám. Pro seniory je přímo šitá na míru, když to tak řeknu, protože je dostupná autobusovou dopravou, je dostupná a bezbariérová a je tam i zázemí, co se týká třeba i možnosti promítání nebo přednášek, nebo naopak třeba i cvičení v tomto sálu, je to takový multifunkční sál. Na srpen jsou pak připraveny další zajímavé setkání se zdravotním zaměřením. To budou přednášky už z lékaři, přímo s panem doktorem, který nám bude přednášet o vlastně zdravotním stavu, o kloubech, o tom, jak pečovat o své zdraví i v pokročilém věku. Na 15. září je pak připravena v rámci vsetínského seniora beseda na téma poctivých potravin s Ivou Koutnou. Finance na organizaci akcí získalo město z rozpočtu a také od Zlínského kraje. Plánují se tak už i další akce, například radnice zopakuje úspěšný Mikulášský den pro seniory a své pokračování by měl mít i kulatý stůl. Přízemí Městského muzea v Letohradu zaplnili díla z tvorby celosvětově uznávaného malíře a hlavního představitele secese Alfonse Muchy. Autora cyklu 20 velkolepých obrazů Slovanská epopej spojovali s městem Letohrad rodinné vazby i umělecká tvorba. Ke konci svého života tady trávil každé 3 letní měsíce a pracoval tady. Měl pronajatý ateliér v tehdejší Masarykově škole práce, dnešní střední průmyslové škole. Alfons Mucha jezdil do Kyšperku na návštěvy se svojí manželkou. Ta tady měla tetu a strýc. První nepřímé setkání s Kyšperkem malíř zažil už ve svých 17 letech, což ovlivnilo i jeho budoucí směřování. Část vystavených obrazů pochází ze sbírky muzea. Další zapůjčil soukromý sběratel. Nechybí ani pohlednice. Tím ale výčet exponátu nekončí. Je tady taky velká vzácnost a zajímavost a je to divadelní kronika, do které on, když byl jmenován čestným občanem města Kyšperka v roce 1935, tak do té divadelní kroniky nakreslil obrázek.
Jak jsme se dozvěděli, Kronika byla dlouhá léta považována za ztracenou. Jednoho dne se ale objevila na aukci. Město se jí nakonec povedlo odkoupit a stala se tak součástí muzejních sbírek. Výstava, která je pořádána při příležitosti výročí 160 let od narození malíře, je k vidění až do 12. září. V červenci a v srpnu je otevřeno každý den od 8 do 5 hodin. A v tom září potom podle otevírací doby informačního centra. Pokud vás tato cesta do světa umění zaujala, je možné, že při toulkách po podhůří Orlických hor zavítáte i do Letohradského muzea a alespoň na chvíli se necháte unášet krásou malířských děl tohoto světově vyhlasného českého výtvarníka. Jediný plnohodnotný závod v rámci poháru mistrovství České republiky pro treková a horská kola se letos pojede v Sokolově. První víkend v září se klání uskuteční v okolí areálu koupaliště Michal a registrace už běží. Jede se okruh 8,5 km dlouhý a startuje se v sobotu v 10.00, končíme v neděli v 10.00. Trasa je vedená po různých cestách i uměle vytvořených singlech, jak nahoru, tak dolů, a takže si užijou lidi, kteří mají rádi rychlost i kteří mají rádi techniku a jízdu mezi stromy, v lese a podobně. Pro toho, kdo si netroufne na celodenní zátěž, připravili pořadatelé i oblíbenou zkrácenou verzi. Máme závod na 12 hodin a ve dvou kategoriích, to znamená solo, po případě dvojice, a závod na 24 hodin se jede v kategoriích solo, rozdělených do věkových kategorií, tak i kategorie dvojic a čtveřic. Celá akce nebude jen o sportu, ale také o setkávání. V pátek máme časovku do vrchu pro sportovce, kteří se netroufnou na 12 hodin. To znamená, je to kategorie bajkeři a běžci. Potom po vyhlášení této časovky bude živý big beatový koncert karlovarské skupiny New Sharks, na který se těšíme. Loni byli úžasní, tak jsme si je letos objednali znovu. Následně v sobotu ráno start závodu. Proběhne v sobotu beachvolleyballový turnaj smíšených dvojic na místních beachvolleyballových kurtech. Ve 13 hodin dětský závody, v 18 hodin závody handicapovaných, to znamená handybajky, tricykly a cyklisti s postižením. Ve 22.00 konec 12-hodinového závodu a v neděli ráno v 10 konec celého velkého 24-hodinového závodu. Organizátoři si pochvalují perfektní nadstandardní zázemí v areálu a děkují všem, kteří i přes obtíže spojené s koronou přispěli. Naším generálním partnerem je firma Baustav, která zastřešuje organizaci závodu. V neposlední řadě jsme rádi za podporu města Sokolov a Karlovarského kraje v rámci dotace a spoustu dalších, který nebudu zmiňovat, abych na někoho nezapomněl, ale určitě se v zázemí závodu dozvíte od moderátora, popřípadě od bannerů, všechny firmy, které nás podpořili, a jsme za to rádi a moc jim děkujeme. Veškeré informace o akci, která je vhodná i pro hobbybikery, najdete na stránkách www.sokolovska24mtb.cz.